Ahoj děti, na straně nadepsané 7, plný obdelník, pokračujeme druhým cvičením. Zadání jste si už přečetli, je jednoduché. Počítej a napiš. Tak budeme počítat tady vlastně nějakou pyramidu. Tak začneme ze spoda. Když sečteme Tahle ta dvě políčka, tak výsledek napíšeme tam, kam tady směřují ty čárky, jako kdyby to byla hlavička, a ručič v ručičkách držel v jedné dvě a druhé nula, takže kolik je to dohromady? Dvě plus nula rovná se dvě. Teď si změním barvu a zase tahle ta dvě políčka. Takhle. Když sečteme, tak výsledek zapíšeme tam, kam směřují ty čárky. No a příklad je velice náročný. 0 plus 0 rovná se, ano, 0. Tak a ještě třetí dvojice, tuhle tu dvojici. Když sečteme, tak ten výsledek zapíšeme do tohoto políčka. 0 plus 4 rovná se, 4. Tak a abych tady neměl v tom velký zmatek, tak tohle si progumuju a budu pokračovat další vrstvou. Tahle ta dvě políčka, když sečteme, tak výsledek napíšeme tady, kam směřují ty čárky sem. A vy vypočítáte, že dvě plus 0 rovná se 2. Tak a jedeme Tady ta dvě políčka. Sečteme, kam pak to směřuje. Sem to směřuje. 0 plus 4 rovná se 4. Tak zase si to progumuju. No a už mi tady zůstává jenom tahle ta poslední vrstva. A už budu nahoře. 2 plus 2 směřujeme sem na vrchol. Rovná se ne 2 plus 2, ale 2 plus 4, omlouvám se. Rovná se 6. Tak smažeme a já si myslím, že jsem vám to vysvětlil. No, uvidíme, jak vám to půjde. No a vyzkuste ty další dvě pyramidy. Tak držím palce a dejte se do práce. Tak už to nebudu malovat, ale budu jenom ukazovat. 3 plus 0 rovná se 3. 0 plus 0 rovná se 0. 0 plus 4 rovná se 4. Rozumíte? Fajn. 3 plus 0 rovná se. 3, 0 plus 4 rovná se 4, a teďka už jsme na vrcholu. 3 plus 4 rovná se 7. Tak a ještě tahle, ta pyramidka. 1 plus 1 rovná se 2. Tady 1 plus 1 rovná se taky 2. 1 plus 0 rovná se 1. Další vrstva, 2 plus 2 rovná se. 4, tady 2 plus 1 rovná se 3. 4 plus 3 rovná se 7. Tak propočítal jsem ještě ty další dvě pyramidy, podíváme se, svítíme zeleně. Takže pokud to taky tak máte, tak jste, po, tak jste pracovali správně, vypočítali jste všechno dobře. No a já vám k tomu gratuluji.